V pátek 7. června proběhl další večer Bystru u Draka, tentokrát je na téma Chystáme se na prázdniny. Večer začala několika písněmi tradičně stálice místního pódia Aťka Bednářová. Tu v zápětí vystřídal Pavel Kuda za doprovodu kapely Jantar. Pavel Kuda společně s dalšími členy kapely zaspívali i písně jiných autorů, taktéž i své, převážně folkového a country stylu. Tímto programem se Bystro u Draka rozloučilo se svými věrnými a přivítá je opět po prázdninách. Já bejvával malejští hajíku, který si o muzice sněl. A na nástroje struny já zkoušel jsem si malé styl. Dřív než jsem se nadál, bylo mi 12 a půl. Parcí jsem se dával s benčem jako vlastní band.